vás u dalšího BVOčka, jsme v Pardubicích, kde je Citygoučko. Karel Kincl vyhrál minulý měsíc Citygoučko na měsíc, tak vždycky nahlas řekni, jak se ti jezdilo, jaká byla spokojenost. Tak celkem spokojenost byla, když to člověk vyhraje, že jo, tak vyzkouší. Auto jako takový praktický do města, i to švíhá jako mimo město. Jsou tam nějaký takový detaily, který třeba pak v jiných modelech se odstraní, ale jinak jako v podstatě pozitivní. Rozhodně ale měnit za Golfa to nebudeš. Ale Golf plní jako jiný poslání, jo. Kdyby to bylo jako druhý auto, tak by to rozhodně jako nahodnil. Jasně, kolik kilometrů jsi zhruba najel, bajvoko? No, já jsem tak nějak zhruba vyjel tu nádrž plnou, pak jsem tu zase dotankoval, pak chvárají to na hlavě. Tak nějak. Jako celkem příjemný svezení to je, jo, a člověk jako nevyhodil. Samozřejmě Volkswagen Gruppe. Tak. Jak si Karle hrál kvalifikaci? No, to co teďka dovím, tak jako ze začátku to vypadalo jakože, přestože jsem to měl jakože nahoru dolů, takže jako bych se mohl probojovat a teďka nevím, jak to zapáhl, jestli to v finále vyjde nebo ne. Průměr si měl jaký? 195. 195 by mohlo stačit. Máš nějaký handicap? Osmička, takže to je 203, to je úplně jasný. Tak, a my si budeme podívat, kdo vyhraje znovu Citygoučko na další měsíc. Třeba to bude zrovna Karel, ale teď bych ho docela potřeboval já. Tak uvidíme. Když vyhraju, tak jo. Tak jo, dobrý. Tak. Pořádně prohrábnou. Očkovací centrum, 500 korun. Tak, co tam je napsáno? Já na to nevidím. František Brokeš. František Brokeš. Potřebuje na očkovat. Tak, tam máme Františka Brokeše. No, už je? No, vidíš to. Zase si něco vyhrál, Františku. Gratuluju. Já nechám děkovat. Víte, já tě... Poukázka do očkovacího centra. Chceš na očkovat ode mě? Blue Style. Sleva na zájezdu. Blue Style 1000 korun. Takže 1000 korun Blue Style. Milan... Jindříšek. Milan Jindříšek. Máme tady Milana Jindříška. No, paráda. Sice nepostoupil, že jo? No jo, ale proč se mi si teda vejde osobně. Tady je slevenka 1000 korun na zájezdu. Blue Style. Tak, no a teďka to nejdůležitější. Pořádně to tam zamíchá. Pani nemá brýle, tak je to dobrý. A uvidíme, co to tam bude. Ježiši. Pojď se dobře. Tadam, tadadá. Tak. Yeah. Rostislav Kala. Rostislav, jestli to auto teda příště sem přijede zpátek. Jsme to do Asie. Rostislave. Rostislave v Třinci. Já ti gratuluju a doufám, že za měsíc tady uvidím taky. Tady jsou vás furt, děje, vole, když něco vyhraje. Takže na to je a tady už, jak jste mohli vidět, vítěz Citygoučka, Rostě Kala. Rostě, máš radost? No, jak se to veme, teď jsem tak zbytý z té finálové hry, že mi to poměrně jedno. Já řekl, který Dunajovi, no teď jsme dohráli. A jak jsi dál finálku? No, tak stejně jak základ. Asi 1270. Bude to bedna? Nebude. Nebude. To je jedno, ale vyhrál si Citygoučko. No jo, zkusíme, co to umí to auto, no. Zkoušíme, uvidíme. Co přežije, tak ono, je to těžké, tak u nás je ten region tak, jak se říká, razovitý. Teď se o tom tam píše, já jezdím těsně vedle té přednadrážní, tak to zkusíme, jak dlouho tam Citygoučko udrží. No. Ono je určitě pojištěný, takže jako nemusíš mít strach. Já strach nemám, já jsem v klidu. Co jsi říkal, prostě mazání, ono, sice to bylo takový jako na pohled lehčí, ale pak je to takový... Mazání nebylo těžké, podle mého názoru bylo hratelné. Trošku klasický způsob u tohohle mazání, které je slubší, je v tom, že zůstávají rády kuželky číslo 10 a podobně, ty krajní, což bohužel na tomhle mazání je běžnost. Dobrý. Takže rozhodovalo daření spojování strajků. Když hraješ strajk 9, strajk 9, strajk 9, dáš to. No, neznáš to dobře, ale je jo, to problém. Ale taky občas to pozná. Každopádně Rostěho, gratulace Citygoučku, pozdravuj tam teda u vás, v tom vašem razovitém kraji. A my se teď budeme podívat, jak to tady trošku pomrskali a pak hned na ty vítěze. Tak zatím dar. Ahoj.
kulor. Ten třetí. Tady máš pěkný pohádek. Tak, jdeme na druhé místo. Vítěz kvalifikace. Vyrovnaný hráč, kvalifikaci 14.8, 14.1. Zasloužil by si vyhrát, ale je druhý Otakutvě. Druhé místo. Zlobí, tak já ti to o to teda přeju a gratuluju, jsi šikovnej a doufám, že s námi pojedeš na to Slovensko. No, tak se tohle, ještě dá, ještě pivečko, ještě pivečko. Tak a já si dovolím vyhlásit vítěze, vítězem se stál Michal Loučka. Jelikož nehrál Karel Kutina, tak se mi to podařilo. Tady máš cenu, tady máš pohár, tady máš pivko. Vedle mě vítěz, šampion, nejlepší z nejlepších, ano. Srpnového City Loučka, Michal Loučka. Ahoj. No dobrý, ne? No super. Karel nehrál, tak jsem to za něj převzal. Myslím Karla Kutinu teda. Ale já si myslím, že kdyby Karel hrál, tak by si ho rozsekal. No, 100%. Protože on Karel, já jsem s ním hrál na páru kvalifikaci a on už potom v závěru nemohl, víš, on už ani nejmladší taky. Je to pravda, no, už mu táhne, no. Jak se ti hrálo? Jo, tak namazal jsem si, co jsem potřeboval, takže jsem mi hrál docela dobře. No, v kvalifikaci to tak nevypadalo, jo. Dneska bylo štěstíčko, takže docela to pěkně vypadalo. Jaký jsi udělal průměr? Ani nevím. Ani nevíš. Ale a ty tu finálovku, tak si pamatuješ, co jsi hodil? Jo. Nejhorší hra 202, takže dobrý. Ta poslední hra, ta nevyšla, už se nemohl fyzicky trošičku. Ale taky nejsem nejmladší, ale jinak 268, 278, 244. Tak zase zrovna, jako šlo to. Vzhledem k tomu, že se na tom trénoval vlastně celý ten měsíc, no, jo, tak to by v tom byl čert, aby si to nenaházel. No, co budeš dělat s výhrou? Bude samozřejmě jako vítěz, jenom připomeneme pro ty, kdo nevědí, vítěz bere krásnou obálku, kde je krásných 6000 korun, potom bere hodobožový pohárek, no a samozřejmě to už je klasika. Výborný. No. Byl nechutná. Ale jo, jako tam ježišmarja, když je žízeň, že jo, tak co bylo. No, dobrý, fakt dobrý. Takže co uděláš s výhrou? No, záleží na tom, jestli se to dozví moje dcera starší, když tam nic kásne. Já myslím, že se to nedozví. Nedozví se to, nezlebu, nedozví. Ne, nedívá se na to. Nedívá se na BBOčko a nečte bowling web. Nečte bowling web, vůbec ne. Dobře, tak pokud se nebudete teda dívat, tak já si myslím, že dneska vyhrajeme zlato. Moderní, televizi, bude určitě veselý, ten by moc zlato udělal, moderní pětiboj, takže u nás je prostě tím pádem darma dneska se točí, pivočko. Tak to já tady zůstávám tak, dneska. Takže já si myslím, že se určitě rozjedeme a nějaký ty panáčky budou k tomu a tak dneska bude veselo. Takže veselo bude nejen tady u Loučku, ale vlastně i tady v této herně. A v republice. A v republice a na země kouli a všechno. Michale, všechno vyhraje. Gratulace. Díky. A my se uvidíme někde jindy a hlavně za měsíc se uvidíme za měsíc 10. zase tady. Tak jo, nazdar.